lidi! Máme tady nový video. Dneska mám tu zase Kubu. Zdravím. Minule nadával, že dostal jenom jednu hračku, takže dneska sežere tolik Happy Mealů a bude mít tolik hraček, že se z toho normálně posere, ty vole. Prostě chci co nejvíc hraček a minule mě úplně zklamal tou formulí nějakou odpornou. Já chci prostě pořádnou hračku, praný autíčko, hezký jaký chci. Takže dneska točíme otázky, odpovědi trošku jinak. Těšte se na to. Jdem to koupit, vole. 20 Happy Mealů. I'm a menace. It's wild, you can lie like a professor. I don't got the time to put you on a stretcher. I am your innocent dressing. I am just an icon living. I am just an icon living. Icon living. Já bych si dal 16 Happy Mealů. 16 Happy Meal. A 16 Happy Meal. A s čím vám budou? asi ten cheese a ty hranolky. Spoko. Moc dobrý známky. Je to asi jedno, aby tam byly... Jaký chceš hračky? Jaký tam máte? Máme tu tady, máme výběr. Panenky, jablčku, anebo autíčka. Ne, dejte panenky. Tak mi dejte třeba 5 Hot Wheels a pak dejte panenky. Určitě polovinu kolu. Polovina kola, polovina ledovej. Třeba. No, nějaký tatarky, mi tam můžete třeba dát třeba 4 tatarky, k tomu mi dejte 5. Chceš něco třeba k tomu? Už tak barbecue ještě. Poprosím 1635 korun. Děkuju. Takže 16 Happy Mealů a jdeme počkat ven, až nám to donesou. Já chci jenom ty Hot Wheels, to je všechno, co chci. To se jim napojím a potom přineseme ještě. Splněný dětský sen. Splněný rodičovský se nemít takyhle děti, ty vole. Takže lidi, máme tady 16 Happy Mealů, všechno si vyndáme z krabic, připravíme si to a pojďme na to. Takže jsme si tady vyndali každý 8 Happy Mealů, máme je úplně stejný, já mám tatarku, on má barbecue. Do toho nám Pavlis bude číst otázky, co přišly Kubovi pro mě, co přišly mě pro Kubu a je to challenge. Takže budeme soutěžit o to, kdo to sní nejrychlejš a do toho budeme odpovídat na ty dotazy, které nám bude Pavlis číst. Takže, teď se rozhodne, vylosujeme si, kdo začne. Počkej. Lepší. Jo? Lepší. Takovej jsem hned prázdnější o dost. Kámen, nůžky, papír. Jo. Ty vole, pojď. Na teď, jo? Kámen, nůžky, papír, teď. Prohrál? Aha. Tak fajn. Můžu začít? Tak 3, 2, 1, jedem. Tak pojď. Kubo, jak jste se poznali? Poznali jsme se na Expu, bylo to buď na Bersvali nebo Evels, myslím, že Evels. Poprvé jsme se napotkali, my jsme o sobě jakoby věděli už, ale to bylo poprvé, co jsme jako promluvili z očí do očí. Řekl jsem mu prostě, že jako, jestli dáme někdy videjko, protože by to lidi chtěli a takhle. No od té doby vzniklo milion videí, ať už třeba tohleto, na Swagliftu, u něj, u mě. A od té doby nás lidi nějak spojili jako takovou svoji dvojku. Tak všechno začalo, bylo to tak 2017? Asi? Nebo 17. Hanzi, ideál holky pro život. Ale nevím jak Kubová ideál holky pro život v mým podání je samozřejmě Monča. Vydrží moje nálady
vydrží moje stavy, moje průsery, můj životní styl. Je krásná, je sexy, ty vole, prdel kozy prostě, je hodná, postará se o mě, takže to je takový ideál ženský. Jo, není to prostě, ty vole, krása není na prvním místě, i když pro můj ideální ženskou musí být krása na prvním místě, chápeš? Krása není na prvním místě. Jak se jmenuješ? Krása není na prvním místě, ale pro můj ideální ženskou musí být krása na prvním místě. No. Dobrý? Hele, pohoda. Pozvolný začátek, víš co, v klidu. Nejhorší je ta zima jako na tom. Nejhorší je, že vidím celý ten tás těch hranulek, ty vole, musím... prostě sežrat. Kubo? Má krása velký koňský penis? Jako chápete, že s ním, že spolu prostě bydlíme jako rodinka, tak občas se stane, že mě s ním trefí, protože to je, se tam houpe až u těch kolen a normálně najednou bum. Chápete, takže je to tak, je to tak. Hanzi, kdy bude syn silnější než táta? Čekejte to velmi brzy, protože až mi z tohohle, z téhle challenge jebne, ty vole, nějaký kolikový záchvat, pičo, budu ležet ve špitále, vypumpujou mi mozek, ty vole, i se všema vnitřnostma, tak pak bude silnější. Kubo, co bys dělal za sport, kdyby nebylo fitness? Asi nějaký bojový, myslím si, že nějaký bojový. To se mi líbilo, já dřív inklidoval k boxu, miluju box, líbí se mi, jak je taktický a takhle. A plánoval jsem ho dřív i dělat. A pak mě prostě pohltilo úplně fitness, takže od té doby čistě fitness jdu. Ale jinak by to byl bojový sport. Jaký je ještě, Kubo, tvůj oblíbený fast food? To je asi KFC. Asi KFC, protože prostě maso. Prostě maso. Hanzi, jak je na tom králičí krev? Lidi, Králičí krev je velký projekt, který chystám strašnou dobu, ale teď je to v té fázi, že už to nezávisí na mě. Všechno je zadaný, čekám, až přijde a pustím to online. Takže já si myslím, že od vydání tohohle videa uběhne pár dní a uvidíte to online. A všichni o tom budou vědět. Kubo, kdybyste byli homokládi, kdo by byl ženská? Asi já. Tak to byla hodně zákeřná odpověď. To jsi vymyslel, ne, Pavlis? Ale Ty vole, když jsi to vybíral ty, tu otázku. to zase já jsem zazmrda, ty vole. Ty vole, proč já? Hanzi, zkoušel jsi někdy Kýrův instantní leg day? No tak je to moje rozcvička před každýma nohama, že jo? Co já to mám říct? Jo? Lehký váhy, to je na zahřátí, že jo? Kubo, čo by si odporúčal brať alebo cvičiť, ak ti praskajú kosti? Ortopeda. Jestli praskají kosti, běž za ortopedem. Nebo Lupínek, s tím máš taky dobré zkušenosti. Jo, můžeš jít do jeho fitness trenér školy. Hanzi, jak zůstáváš motivovaný, když se všechno sere? Nejdřív si musíš nastavit život tak, aby si ti nikdy nic nesralo a pak jsi motivovaný furt. Jo, prostě, co se má srát, jako? Co se má srát? Sere se ti to prostě, když se chováš jako debil. Když se chováš jako debil, tak ta karma ti to vždycky vrátí. Když se chováš normálně, tak ti život, ty vole, připravuje jenom, ty vole, prostě pozitivní průchod s životem. To znělo jak z Bible, viď, ty vole.
Kubo, ako sa zbaviť spodného brucha? S čízem v ruce. Takhle ne, ale dietou prostě, ono, spodek břicha, tam se drží prostě nejvíc tuků, korča u holek, nevím, jestli to psala holka nebo kluk, ale holkám se tam drží prostě ještě víc kvůli plodu a klukům prostě, tam to taky zbývá nejvíc. Prostě dietou, akorát tohleto bude až ke konci, takže dieta. Ty vole, tak to já mám taky plot nějaký tady. Teďkom. Co zatím dobrý? Jakoby začínám zpomalovat, ty vole. No. Myslím, že byste měli spíš zrychlovat. Tavo. Už jsou úplně pičogumový a nedají se koucat vůbec. To musíš zapít. Jako ne, že bych tady neměl čím, jo. Hanzi, tvoje nejoblíbenější hláška, kterou používáš? Tyve, od posledního videa jsem si fakt jakoby oblíbil lehké jako nic. A jinak mě docela ještě baví dětské váhy. Jinak jakoby moje... Docela mě baví jakoby ještě lvy žerou první, což vymyslel Vémola, ale prostě předělal jsem si to na koně žerou první, což je prostě jako fakt dobrá hláška. Myslím si, že jako... A ještě mě baví Filipovo hláška, když jde na sérii. Píčo! Nejvíc legendární hláška z celého fitness, prostě. Není nic víc. Kubo, máš taky nějakou? Enjoy. Enjoy, jo, asi jo. Enjoy, to bych se normálně vytetoval. Enjoy. Kubo, ako ísť cez silové hranice? Lomeno max. Jednak poslouchat svoje tělo. A je jakoby strukturovaně, rozumně prostě muset jít, protože jakmile chceš mega sílu, tak máš větší riziko zranění. Je prostě poslouchat svoje tělo, řešit mobilitu a techniku. Síla, nebo bench, dřep, mrtvola, to je všechno na technice. Jakmile se naučíš techniku, tak ti to hodí i 50 kg prostě. Takže mobilita a technika. Můžu dodat. Hlavně maximální výkony, to není váš max. To je prostě, váš aktuální maximální výkon je ten, kam vás pustí vaše hlava, protože jít na max, to je prostě tak strašně stresující, vole, že prostě spoustu z vás třeba na to sílu má, ale nedá to, protože už je v hlavě tak prostě nastavený, že se třeba bojí nebo tohle a už prostě do toho nejde, jo. Takže hodně jakoby to, co řekl Kuba, plus hlava. Hlava je nejdůležitější. A ještě bych dodal dostatek odpočinku, protože trojbojaři mají strašně málo intenzivní tréninky, málo tréninku týdně a mají fakt dostatek odpočinku. A to je přesně o tom. Já třeba, když jsem šel na ten trojboj, jsem si předtím dal 3 dny úplně rád, když jsem nedělal vůbec nic, no a pak jsem podal lepší výkon, protože jsem byl odpočatý, šlachy, klouby, všechno bylo jako zregenerovaný, takže dostatek odpočinku. Nepřetrénovat se. Hanzi, co bys odporučal Kubovi? Co bych jakoby do života nebo do tréninku. Já bych mu odporučal, aby se neposral z toho, že je to teď, vole, jedna z největších legend české fitness scény. Odporučal bych mu, aby se neposral z toho, že bude vydělávat strašné rakety a aby zůstal furt stejnej. Asi tak. Beru respekt srdci. Kubo, jaký máš vztah s rodiči? Úplně v pohodě. Úplně. Teďky s jakýma? Se mnou, vole. Myslíš s tebou? Myslíš jeho, tak v pohodě. Úplně. Fakt jako, je to dobrý, je to. Řešíme i ty věci mimo fitness, prostě dokáže se normálně bavit. A jak říkám, už to jsou třeba 2 roky, co se jako známe, až nebylo OK. Nic se kvůli něčemu ani nechytne, jako nemáme proč, protože nejsme dementi, že jo. Se nemůžeme hádat, my jenom řešíme dementy. Pičo. Hanzi, názor na Tribulus. Kámo. Jako,
myslím si, že jako, je to suplement, který je dobrý prostě pro sypače do PCTčka, jo. Myslím si, že borec, normální kluk, prostě mladý, který normálně jí, normálně dodržuje stravu, nežere hovna, tak nepotřebuje tam prostě dávat tribulus. Jako, ty vole, když prostě cvičíš, snažíš se zvedat nějaký svoje maxima, dobře jíš, normálně sexuálně žiješ, ty vole, nechlastáš, nekouříš, seš prostě v pohodě, tak nemusíš prostě žrát tribulus. Jo. Kubo, mají tučňáci kolena? Maj. Přísám, že maj. Já jsem si to jednou googlil a regulárně mají kolena. Koukněte se klidně na ty rentgeny tučňáků. Mají kolena. Do pěče, kde najdu rentgen tučňáka, ty vole. Já to fakt regulárně googlil. Ale nevím, jak jako dřepujou tučňáci. To si neumím představit, když mají kolena. Viděl jsi Filipa někdy dřepovat? Tak nějak tak, vole. Jak na tom jste? Kámo, mám zase, jako chybí mi ještě 2 číze a skoro všechny hranolky, ty vole. A hlavně mi chybí ještě tady tak 3 litry koly, vole. Úplně stejně. Já už nemůžu. Naděje umírá poslední. Hanzi, co bys doporučil skrz cvičení pro transsexuála z holky na kluka? Z holky na kluka, jo. Skrz cvičení. Tak jako, jde o to, co mu zůstalo z té ženský, že jo. Že ženský mají jiný práh bolesti a zvládnou větší intenzitu, že jo. Takže prostě, jako jestli to v tobě jako zůstalo, ty vole, víš, jako. Tak kurva, ty vole. Jako to je hodně těžká otázka, nejsem úplně doktor, ale já si myslím, že ty vole, co bych... Ty vole. Zákeřná otázka. Já nevím, jako jestli si ten frajer dělá prdel, nebo to myslí vážně, když abych právě neurazil. Takže... No prostě asi by se měl prostě snažit zvedat váhy, ty vole, prostě, protože určitě tam uměle posíláš testák, že jo, takže prostě musíš se snažit to nějak využít na max, ty vole, asi já nevím, jako prostě, já nevím, jaký to je mít pipinu a pak péro, prostě a jako jak se s tím žije, ty vole. Jako, chtěl bych fakt vědět všechno, ale prostě jsou věci, na které ti nedokážu odpovědět. Už se mi hůř dechá. Kubo, dal by Krása odvetu s Facesem? Dál. Když to porovnám, tak měl ten finální battle, to je už tak rok a půl asi, tak byl úplně jinde jakoby silově. Tam třeba byly ty výrazy na ramena, má o 30 kg silnější třeba, všechno má jako silnější, takže teď bych ho určitě rozmet úplně v klidu. Je pravda, že kdybych se dostal zase znova na ten finální battle, co jsme jeli spolu, což byly mrtvoly, dřepy a výrazy na ramena, tak bych Sebu přel. Teď bych ho převálcoval jak svině, protože dřep sice není moje disciplína, ale já jsem ve válkách ještě neuměl pořádně dřepovat low bar. Prostě až po těch válkách jsem se to prostě jel naučit za lepšíma lidma, než jsem já, protože jsem tam fakt zjistil, že mám slabiny. No, ale mrtvoly a tlaky, ty vole, bych Sebu tak přel, že bych tam měl půl hodiny ještě na ty dřepy. Ale zase, Seba je Polák a Poláci jsou nadlidský, silný hovada, ty vole, nepředvídatelný, takže on by zase něco předvedl určitě. Hanzi, kdo je větší? Kdo je větší? Ty nebo Kuba? Větší dement. Srdcem, pérem, postavou. No, jelikož je to můj syn, tak jestli je po mně, tak musí mít péro, ty vole, že by tím, ty vole, lámal stoly. Ale větší je určitě Kuba, je vyšší, má stejně a víc kilo, takže je vyšší určitě. Je trošku jinak stavěný než já. Já jsem takový tlustější, víš. On je zase opálenější, takový on. Je to otázka času.
Prostě až bude Kubovi 27, to bude úplně někde jinde, než jsem teď já. Jo, takže těžko posuzovat. Kubo, jaký otec, takový syn? To sedí, jakože fakt to sedí. Máme podobný styly tréninku, podobné názory. Jsme dokonce chodili na stejnou střední školu, na průmyslovou, že jo? Akorát, že já v Tachově a on v Mostu. Vždycky Most. Takže jo, sedí to. Kámo, já už nechci. Normálně, jak vždycky brečí všichni v dietě. Tak piču, co by to dal teď? Hanzi, tvoje nejoblíbenější jídla? Cheeseburger s hranolkama. Aktuálně. Kubo, vyber si fitko nebo sex? Fitka. Hanzi? Ty doufám, že se nebude jako kamonča, ale fitko. Sex ve fitku. Sex ve fitku. A nebo fitko doma, při sexu. Kubo, jaký máš názor na mladé trenéry? Záleží jakože, co myslí tím mladý, ale pokud prostě člověk třeba se tomu věnuje fakt od 15, je mu třeba 20, tak když tomu jako fakt intenzivně věnuje, tak věřím, že ty zkušenosti má a může dělat trenéra, ale viděl jsem trenéra, který je 30, 35 a umí hovno. Nedávno jsem to viděl na Instagramu, takže jako o věku to není, nemyslím si, že to je o věku. No bože. Do píči. Mňam do píči. Ty fuj. No, to je hrozné. To už je fakt hrozný. Kubo, promiň. Hanzi, pusu nebo pasy? Pusu nebo pasy? Asi. Pusy. Já bych to dal tak... Co si Miloš Zeman? Ty vole, jak Zeman. Ale... Dobrá je pusa pod ouským pasy. Ne. Ouské pasy jsou dobré. Mokré pasy jsou taky dobré. Kubo, kdy se kneš fotra ve válkách? Kdyby teď byly války, rozsekal. Ne, ale... Kdyby teď byly války, tak se zeblivu jak zmrt. Asi by fakt vyhrál, ty abychom možná nechali. Příští rok, kdyby třeba něco bylo, tak už ho budu mít. Víte, co je dobrý? Že my jsme tu válku udělali pro vás, ale my nejsme rivalové. Takže my bychom radši ve dvou rozbili někoho, než šli proti sobě. Napište nám do komentáře, jestli chcete vidět nás dva proti někomu na české scéně. Protože nám se stejně jen tak někdo nebude chtít postavit, protože ono, na internetu má každý kidy, vždycky má každý kidy, pak do toho každý chce jít, pak se dozví disciplíny, tak jsou ještě víc nahecovaný a když jsou na místě, Pavlis, nemůžeme ubrat trošku pár kilo, jako víš co. Já vám říkám, že prostě válka je trošku něco jiného, než váš trénink. Pojď mi to budeš hrát dlouho, kámo. Já jsem... Nemůžu. Jsou dva ještě. Kámo, já už mám jenom 1,5. Já už mám jenom 1,5 číze. A 3 litry koly. Bereš, ty vole. Hanzi, jak dlouho cvičíte a proč jste začali? Takže, po 156 krát 10 vole na druhou snad vole, jsem začal cvičit ve 20 letech. To znamená, že cvičím 7 let. To znamená, že to je vlastně všechno. Prostě cvičím od 20 let, ale je to dobrý v tom, že jsem živoucí důkaz toho, že nikdy není pozdě začít. Já začal v 15, jako poprvé
Poprvé do fitka jsem byl v 15. A jako hlavní důvod bylo to, že jsem prostě byl strašně hubený a necítil jsem se jako chlap. Tak jsem prostě chtěl nabrat hrozně. A jenom jako bokem, vůbec jsem neměl jakoby úmysly, že to budu živit nebo tady ty věci. No ale jako rost jsem třeba líp než ostatní kamarádi, jsem si jako řekl, že v tom je asi potenciál. Já už točím 7 let, no. A už mě to živí a už to nedílná součást mého života. On točí díl, než já cvičím, tak to je v prdeli, prostě chápete to. Tak, Kubo, jaký máš plány na rok 2019? Soutěžní ambice jsem jako měl na ten trojboj, ještě si zkusit nějaký bench press, nějaký strongman bych chtěl obět, vyzkoušet si. A pak klasicky jako točit ty videa, točit s tím tyhle ty hovna. A vytvářet ten obsah pro vás. Ale všechno se bude točit kolem fitness a nic úplně extra velkýho. Ten rok nechystám, i když bude tam možná merch, budou tam nějaký semináře, jako furt se něco děje. Když mi přijde jakoby, že ne, ale ono se furt něco děje a furt jsem celkem busy. Takže tohle bude pro ten rok. Tvoje plány, Hanzi? Hele, něco jako říkal Kuba. Dobrý jak svin. Hele, něco jako říkal Kuba, akorát, že kdo mě sleduje a kdo mě už trošku zná, tak ví, že nejsem atlet jednoho odvětví a že já brousím do všech odvětví. A proto nemám žádný vysněný cíle, prostě jakože já si prostě jedu to svoje, cvičím, někdo mi napíše, že je nějaký závod, zalíbí se mi to a prostě jdu a jdu, nepotřebuju se napřipravovat na trojboj, nepotřebuju se připravovat na strongmany. Jo, teďkom v květnu bude až, to jsou strongmani, nebudu se na to nějak připravovat, prostě dám si 3 dny pauzu a půjdu. A vezmu svou Kubu. Jo, na tím chci prostě říct, že já to mám takový, že je to z hodiny na hodinu se to může prostě měnit, jo, takže nechci nikomu nic slibovat, že někde budu, ale prostě vždycky někde budu. Tak hoši, máme tady pro každýho poslední otázku. To znamená, že teď máte poslední minutu dostat se co nejdál. Víte, zapijte tou kolou, víte, máš ty nápoje na to. Pohodě, jo? Nejde. Kurýho speed, hoši, jeden. Já tě vezmu na doma. Už nechci vidět, ty vole. Ty prosíček, ne? Jak si na kolte, čurák? Do prdele. Tak, Hanzi, čím se živíš? Převážně senem. Ale dneska musím ty vole tady tím do píči. Ne, samozřejmě. Jako, asi jako každý jiný fitnessák, že jo. Pomáhají mi sponzoři. Točíme asi s Pavlisem, budeme dělat merch. Bude králičí krev. Trénuju. Nějaký jídelníčky dělám. A tím to tak asi hasne. No prostě, tím je ten člověk jakoby víc vidět, tím se mu otvírají nový a nový dveře, jo, prostě. Takže těch příjmů třeba může být víc, může přijít zase další, může o nějaký přijít, ale prostě nesmíš nikdy nad tím zanevřít, víš co, musíš se furt snažit. Jo, jakmile si myslíš, že máš dost a zastavíš se, tak si v píči prostě. Kubo, co ty, čím se živíš? Máme to dost obdobný, no. Jako jednak online coachingy, jako jídelníčky a tréninkový plány. Pak točím ty videa, tak skrz to spolupracuju s Jimmym a takže můj sponzor. Takže tohleto, to mě jako převážně živí. Pak něco malinko YouTube, ale to oba se víme, že to moc není v Česku. Takový hezký bonus. A tohle no, ale jako živím se prakticky tím, co mě baví, což je úplně... Nechápu to do dneška, že se mi to jako povedlo. Hoši, takže vyčerpali jsme otázky, tak dlouho jste měli žrát, nebo tak dlouho jste měli odpovídat, jak dlouho budete jíst. To znamená, že vám dám teďka poslední 30 sekund, abyste předběhli toho druhého, a kdo zvítězí. Kdo zatím to vidím, že jste 50-50. Takže pojďte 30 sekund teď. Ne, navykni. Jdi do prdela.
Pohoda. To nedám. Já bych se pobil, já cítím, že bych se pobil. Můj plot už je venku, takže mě se tam toho vejde víc. Ty vole. Nedám to. Fakt bych se pobil. Já nejsem prostě jedlík. Mám 8 happy mealů. Takže, hoši, Hans je vítěz. To neplatí, ne? Jedno stejně jsem ho měl nakusený víc než ty, takže... No. Takže už jsme u konce téhle challenge. Jsem rád, že jsem vyhrál, protože Kuba dostane trest a užije si ještě svoji chvilku slávy. Co si o to myslíš? Netěším se, vůbec netěším. Ale- Je vůbec zima. Je zima, fouká jak svině a on bude přeplavat jezírko, ty vole, který je hluboký asi 1 000 000 metrů, takže ta voda je tam fakt ledová a půjde ho pěkně přeplavat. A my se na to všichni podíváme. Jinak, ještě mě nech chvilku mluvit. Sežrat 8 happy mealů jsem měl já prostě, že jo, 8 happy mealů. Kdybych měl ty samotný ty cheese, tak bych je možná sněd. Samotný bych je asi sněd, ale ty hranolky a tady ty 3 litry koliva, nebo kolik to je, to je nereálný, ty vole. Jestli jste to někdo někdy jako dal, nebo to dokážete, tak jste normálně úplný blázni, ty vole. Nedám to, já fakt nejsem prostě jedlík ani normálně, já si dávám takový menší porcičky, ne, jakože kuřecího a tak. Ještě, že na něj fouká, protože on roste Kuba ze vzduchu a teď jak fouká, tak on zase roste. A tady já jsem si nechal vzít hračky, takovýhle hasičky a tady mám, hele, tady mám tu surfařku. Tak to vezmu nějakým dětem, co? Do mostu. Já vezmeme do mostu. Vezmeme to do mostu, rozdáme to dětem. Tell me what you're here for. There's no answer. Jsme u jezírka. Natoč to, ať je to vidět, jak je to tady. Jo? Fouká pěkně vítr, zima tak akorát na husí kůži. A Kuba musí doplavat tamhle na ten druhý kraj. Nahej, v trenkách, jak bude chtít. Myslel jsi asi břeh, ne? Na druhý konec, jsem chtěl říct. Druhý kraj. Ty vole, já mám taky břicho, že no, já bych se teď utopil. Tak jo. Kuba je nadšený. Steady, go. Ale teď hodíme trošku Wim Hofa, víš co, rozproudíme kardiovaskulární systém a takové věci a prostě, Hele, ale jestli to s ním sekne v té vodě, jak budeš dělat Baywatch, jo? jestli to s ním sekne, tak tam pro něj budu muset skočit. Budeš, Ty vole, Mitch Buchanan. Doufám, že to s ním jebne hned tady u kraje, ty vole, tě můžu vytáhnout na pláž. Tells me what you're here for. 'Cause I feel the same. Yeah. You got to believe. Půjdeš, nezastavuj se a nezapomeň dýchat. Prostě to je, protože ono, když jsi ve stresu, tak začneš rychle dýchat. Ale ty se snažíš být Nesmíš furt dýchat jako v rychle, klidu. nesmíš dýchat rychle. Jo? Finding the way out, la la. If I lead the way out, la la. The way out, la la. Lead the way out, la la. Co to je, vole? Šel jsem tam po koule, víc nedám. Šel tam po koule a přišel o koule. Kdo je tam? Takže tohle byl závěr toho videa. Nechci Kubu víc trápit, on mi to určitě příště zase vrátí ještě hůř. Takže lajkujte, sdílejte, odebírejte jeho kanál, jeho Instagram, můj taky a vidíme se u dalšího videa. Čau lidi. Ale a co se teďkom dělá? Ještě se musí rozhybat, ne? Kliknu na zvoneček se dělá. Kliknout na zvoneček a rozpohybujeme Kubu. I am not a man, I'm a menace. It's wild, you can lie like a
professor. I don't got the time to put you on a stretcher, stretcher. I am your innocent flexor. I am just an icon living. I am just an icon living, living. Icon living. Hele, vezmeme mu nějaký věci a jdem do píči, dělej. mu to vrátil, jdem. Pojď. Serte na to. Jdi do prdele! Vy jste mi vzali věci. Fajkuse, udělej fajkuse.